Plus lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska nám kameraman ze Skibidi Toilet tam bude zadávat nějaký triky a my s Matějem je budeme pokusit se snažit doplnit. Takže... Dobře, kdo chce jít první? Tak Matěj jde? Je to lehký, jo. Takže Matěj, tobě zadáme front 108 na nohy. Z rohu? Z rohu na zem. Jo lidi, jinak tady Jan dělá furt kraviny. OK. Dané, zadávám ti flika. Tak hardcore, to mě zadá něco lehkého, já mu zadám flik. Dobře. Ten si udělal zrovna flika, normálně. Takže Matěj, tobě zadáme front, side, front z rohu a side z rohu. Takže půjdeš vlastně fronta takhle, side Normál. takhle, pak se odrazíš tady, půjdeš fronta takhle a side takhle. A pokusíš se dopadnout na všechny 4 nohy. Můžu normál? Jo a pokus se dopadnout sem, To ti nedám. sem a sem. Jo lidi. Neříkal si, počkej, říkal si, nejdřív tady front, pak tam side, No, pak sem front a pak sem no, side. tak ty dva, tak ten front dopadne sem a side sem. To ti nedám. Jenom se o to pokus. Máš na to 2 pokusy. Já to neumím, já neumím. Dobře, tak normálně všechno dělej. Teď nás budu hoši přísná. Přísná? No, přísný. On se tady rozbil, lidi. Já jsem to neviděl. Lidi. Lidi, já si dám trošku takovou pauzu, jdu si něco koupit. Kolik máš? Tak jdeme s Danem. Lidi, budeme natáčet celou cestu. Lidi, Dané, udělej hvězdu. Dobře. Jo. Jinak lidi, Kdybyste chtěli to... lidi, svítí nám tady pěkně sluníčko. Lidi. Kdo chce chips? Mateo Tajny. Najděte si adresu. Tak, lidi, nebudeme natáčet auta ani lidi, jo, takže budeme natáčet takhle cestu, kudy jdeme. Začej spíš na sebe. A, Tady mám video. a kámo, snad nás nevyhodí s kamerou z obchodu. To nevíme, jo? Když tak se puknout. Když tak jako by to šlo ukecat, jo, možná. Lidi, tak já jdu první. Jo. Jdeme po takovémhle terénu. A obchod máme zrovna před náma. Tam on vzadu až. Jo, lidi. A budeme prostě takto. Lidi. Prostě jenom takto, jo. No. A už jsme skoro u obchodu. Jo. Nebudeme natáčet auta nic. Jinak za mnou jdou tamhle ty dva. Já vám to přiblížím. Tak lidi. A lidi, jsme u obchodu Potraviny Werner. Se to tu jmenuje. A ukážu vám, jo, Potraviny Werner normálně. Normálně na sídlišti máme Potraviny Werner. A lidi jdeme se kouknout, či to je zákaz focení nebo ne.
Ale nikde to tu nevidím, takže asi můžeme s kamerou. Màu CD kìa, màu đen thì xấu. Cho anh 2 phút đấy này. Lidi, jsme tu. Tak, Dané, co si jdeš kupovat? Dobře. Tady je pití, jo, lidi vidíte, co tady všechno máme. Jo, tady jinak piva, limonády. Já jen ukážu. Jo, lidi, vidíte. Nemáme to, nemáme Máme tady i tady to, jo. energetiáky. A kdybyste chtěli něco sladkého, lidi, tak tady máme na výběr dost. Jo. A moje oblíbená věc je nejvíc tahle stá. Jo, pak tohle. Prostě maxi čokolády. Moje oblíbený je tohle. Lidi, můžeme jít. Můžeme jít. Moje Aha. oblíbený je tohle. A lidi, teď musíme natáčet zem, protože jsou lidi. Tak. Tak jo, lidi. Tady máme sír. A tady máme sluneční brýle. Stojan se slunečníma brýlema. Jo, a budeme teď natáčet takhle chvíli. Ten Dan. Matěj tady pije. Lidi, já jdu zatím čekat ven. Já jdu taky. Jo, já jdu čekat ven. Teraz u Zdeněvýho baráku, jo? Tak jo, lidi. Jdeme lidi. Tak lidi. Co? Aha. Pojďte lidi, jdeme směrem k baráku. Víš, co mně přijde? No, O půlnoci dneska. ano. Taková fingerskuta, znáš to? Fingerskuta to přijde? Jo. Tak to řekni lidem. Co? Řekni to lidem. Dneska mně přijde o půlnoci fingerskuta, nevím proč u půlnoci. A předtím, když jsme natáčeli video, tak jsme měli vypnutý zvuk. Protože tady David byl tak blbej, že zapomněl vypnout zvuk. No dobrý, Je. super. Vypnout zvuk. Tak lidi, tady jsou okolní děti. Jo, jak můžete vidět. Tady můžete vidět. Že jsem měl padat. No super. Co je? Ty kůsovka. Kamelka beru. Poslední. Lidi, právě jsem našel Můžu? Já. toto. Nebudeš na mě zlej. Jo. Hej, uka to, co máš na té ruce. Jo, jinak Matěj, jo, můj kamarád ze školy. Můj kamarád ze školy mi maloval po ruce. Dá Natka. Jaká? Ne, my jsme to našli. Výbora. Já jsem to dala tohleto. A to bylo na hopsáku. Co? To je Elis, takže to musí to nechce si to. Dík. To je věša. Dobrý, jo, lidi. Ono to jdeš. Lidi, Hej, jdej nahoru. lidi, teď se dají dětskou hnu a já jdu skákat tady z těch schodů, jo, rozběhnu se a jdu skákat. A dobrý družák. Natočíš mi to? Já natočím. Natočíš mě to. Pozor! Točím a půjdu do hvězdy. Pasi, tady je to moje jídlo. A musíš dneska skočit a tady je hvězda. Já ti hvězdy udělám třeba na konec ulice. Lidi, vidíte? Tady tu celou silnici, tak to půjdu celýma hvězdama. Kam to seš blbec. Do konci. Lidi, je to. Nebo prostě řeknu, že jsem si to koupil. Motá se mi hlava, Právě. ale je to. Tak, Jo, a tehle držák jsme koupili. ano, za 2500 korun. Ne, za 5 kilo vlastně. Jo, tak Ne, 5 za 6 kilo. Jo. Kam tady jsou ale- hroty? Tady jsou Tohle hroty. jsem koupil.
Kryca divoká. Ale není. Je. Toušák. Táta. Jí krmí. Jak tam dál zrní. Jo, ale Nebo nevím, Elis něco to tam je vlastně zalezlý. koupili. Ale To kouše jsem to, koupil. skáče to. Nebude to. Hned do toho. Jsem prostě Jděte sehnal kouřit. stejnek. To měla Elis. I to měla i na sluchátka, koukám. Jsem prostě koupil. Už nevím, kde. Jo. Jo. Davide, víš, kolik to stojí? Prostě dám. No, se tě na něco ptáme, jdem. Jdem za danem. Ale lidi, napadl mě geniální trik. Potřebuji k tomu tebe. Potřebuji k tomu Matěje a Dana. Dane, mám pro tebe úkol. Hrát nebo srát? Hrát. Nech se přetočit ode mě od Matěje do beka. Najdu. Tady na trávě. Nejdu. A nejde. Tak, tak přetočíme malýho Zdeňu. Tak koho? Nejkoho. Najdu. Kamo, Já ani nevím, že to tam je okolo. teď on je lehkej. Tak, mama, funguje? Ahoj, Žáli. Či funguje tento? Prostě jdem. Ten ještě asi čeká v tomto lidi. Jo, dám Tady už můžeme zvednout kameru. Jo, Davide, ukaž mi. Kdybyste chtěli video s Matyášem, tak dejte 150 lajků a odběrů na můj kanál. A bude video s Matyášem. Lidi. Možná mu zavolám a půjdeme spolu horsko, když bude chtít. Matyáš nepůjde, je nemocnej. Co mu je? Kašel rýma. Jaj. Dneska byl už venku. Kolik? Odpoledne jsme byli spolu venku. Kolik? Tady musíme stlumit kameru. Aha, Dan už jde. Co děláš, Dane? Dan tady počítá svý drobástky. Nepočítám. Už je spočítám. Tak lidi, toto video už natáčíme 13 minut. Tak jdeme. Tak. Lidi, jo, máme tady hezkou oblohu modrou. A nebo nejdeme. A jdeme zkusit, Natáčet něco s hrotama. jdeme zkusit zazvonit na našeho kamaráda Matyáše. Nebudeme říkat příjmení, protože tohle je trestný čin jinak. No, takže to veřejně říkat nemůžeme. Maximálně soukromně. Ani neukazují adresy, jakože koukej, tam je to je. No teď jo. Ale adresu vám taky neukážem. To je až moc osobní. To je moc osobní, přesně. Jdeme to zkusit, jestli půjdeme. Tak jdeme zvonit. Ty zvoníš. My jsme tady. Jinak lidi, jo, jsme tady před barákem zrovna. Tady je Matěj a Dan. Půjdem na sportáka. Na obsah, ne? Na sporták vyšel. Zahrát si fotbal, či půjdeme. A nějak nám to nezvedá. Takže jsme trošku tak. Takže jsme asi v háji. Jo. Protože nějak nám neotvídá lidi. Tady Dan. A Matyáš nám už neotvírá. Jdeme zkusit z balkonu zavolat. Já to podržím. Dobrý. Já si to chci taky zkusit. Tady už... Aha, on už je tady. Matýs? Můžeš na chvíli ještě ven? Co? Jinak tady je Matyáš. Jo, lidi.
Proč? Jenom na chvíli. Jenom na chvíli. Podrž to. Takhle do země, já si to domů celá malou. Já nemůžu vidět a taky nechci. Tady je lidi Dan. Čas. A tady jsem tíž tak já. Já s tebou budu ti tam další botu. Tady je tíž tak Matyáš. OK. Dobrý lidi, tak to neprošlo. Tak jo, tak čau. Tak. Čus. Tak jo lidi, takže musíme sehnat jiného hráče. A to nevím, kde se ženeme. To nejde, to nejde. Musíme sehnat jiného hráče. A nevím, kde ho sehnat. Však to mám ho dole. To ne, on dáme mu gól a co potom, vole. Však bude s tebou. Však bude Davide s tebou. Tak jo, lidi, jdeme tady za malým Danem a máme pro něj návrh. Dané, chtěl bys si s námi zahrát fotbal? Budeš s Davidem. Tak budeš se mnou. Tak si vem všechny věci a jdeme na Sporták. Já už všechny věci mám. Dobrý. Tak tady je jinak Tomáš, Nelis, Elis, Petr, Ten tvůj brácha nebo větší. Kevin. Kevin, sám doma. Jo, tady je Tomáš jak frajer prostě. Tome, udělej frajera, Tome. Jo, vidíte, jak běhá, Messi nebo Ronaldo? Ronaldo! Messi nebo Ronaldo? Messi. Messi nebo Ronaldo? Messi. Nice. Messi! Ronaldo! Kde jsi? V lese! Pozor, auto! Halande, pozor, auto! Ne, můj. No, lidi. No, Lukin. Luky! Pozor, auto! Jo, lidi, S ním nejdu hrát. taky ne. S Lukášem? No, protože je moc silný a moc dobrý. Je tady nejlepší. Jinak lidi, kámo, tady, Čau, Luky! můžeš s náma na sporták? Cože? Můžeš s náma na sporták? No, si zahrát fotbal. Co? Dobrý, mám ho přivést domů nebo trefí sám? Trefí záleží v kolek. Tak, hoďka. Dobrý, jo, takže může. Není tady ani Kevin. Dobrý, takže Ale budeš si s ním budeš asi chodit na fotbal. Nechodí. Ale budeš asi, protože já tam taky začnu nějaký jsem. Já budu chodit na box. Jdeš s náma a fotbal. Hoši, pojďte tam tudy. dobře. Můžu tě ukázat na video? Co? Můžu tě ukázat na video? No, ne. Ne? Počkej, stopni si to. Dobrá. Jdeš? Tak, lidi, jsme zpět. Museli jsme toho na chvilku stopnout, jo. Počkej, tu jsou. Hej, musí? Jo, lidi, tak, Dané, tak jdeme hrát? Mně to je jedno. Tak čau, Luky. Tady pozor. Já vidím. Tak, Dané, jdeme hrát? Jo, a já chci držet. Ne. On je kameraman ze Skibidi. Hej, můžu se napít? Jdeme. Že jste otraví. Tak, jdeme. Hej, já jsem s Davidem. Jo, lidi, jinak tohle video už natáčíme 19 minut. Jo, ale nevím, jestli budu s tebou. Protože já jsem se naučil nějaký triky a porazil jsem velkýho kluka, no. Jinak lidi, natáčíme tohle video už 50 minut.
20 minut. Jo, To je lidi, rekord. tohle z toho, aspoň chceme natočit 1,5 hodiny, aspoň Já jsem to. natočil hodinu. 1,5 hodiny chceme natočit dneska. To je náš jediný rekord. A nebo hodinu. Dobrý jo lidi. A jinak vyberte si každý hráč, za kterého budete hrát. Messi! To jsem já Messi. Ne, já jsem. Neymar. Kamenevského Messiho. Ne, Kamenevského já jsem to Messiho. Kamenevského Messiho. Jsem Ronaldo. Hej, tam ale někdo pouští draka. Já jsem prostě Lidi, Messi. nevím, či to vidíte. A tamhle někdo pouští draky. A jo, kámo. Lidi, Jdem tam. lidi, tak co to má? Tak vysoko. Oni nejsou skoro vidět ani na videu. Kámo, ale koukej, jak jsou malí. Ale jdou. Jako, kámo, V reálu to jde vidět, no, ale... kámo, v reálu to jde prostě vidět, ale na videu ne. Ten modrý už klesá, to vidíme i na videu. Ale ten červený se drží, ten se drží hezky. To je epic. Kámo, takže, Pitch. What the fuck? takže, asi to obejdem. Se může mluvit prostě. Asi to obejdem. Ne, budem v klidu. Ale, kluci, jak budeme natáčet fotbal? No. Jak budeme natáčet kluci fotbal, Tak tam nějak. když to máme na video? Tak z mýho pohledu. Tak já to budu nějak držet. Jo, lidi, jdeme. Narazili jsme tady na park. Tak co, těšíte se na fotbal? Jo. Ty ne, ty jo, ty? Ne. Jako, Ne? docela se těšil. Ale prostě jsem Davide Messi, já jsem se tak neprdl. Dobrý, tak jo, já jsem Robert Lewandowski, kámo. Cristiano Ronaldo. Ale Robert Lewandowski ne. Ten hrál za Barcelonu, viděl jsi tu Barcelonu, jak je rozsekala 5-0? Jo. Real Betis? Lewandowski neskoroval ani jednou. Kámo, já mám doma dres Lewandowski. Kámo, my máme asi po srandě. Ty draci jsou na hřišti, ne? Kámo, tam to nikdo nemá? Nekoukej, hej. Davide. Koukej na ten pravý roh. A jo, vidím. To směřuje někam, jo. Tamhle. V parku. Kámo, tak to je mega vysoko. Hej, vem. Jak se jmenuje? Lidi, vidíte ho na videu. Airsoftku. Sestřel to. Teď musíme natáčet nahoru. A tady nejsou vidět lidi. Jo. Kámo, tady je dneska nějakou moc lidí. Tady je dneska nějakou moc lidí. Dané? Necháš se přetočit ode mě a od Dana Šimka? On už má sílu. Slabá tyčka. Kámo, tamhle jsou nějaký kidi. Ale jak se drží. Ale jak se může držet, kámo, to nechápem. Žádný vítr nefouká. No, Právě. kámo. Já půjdu lidi někam. Hej, more, a ty lidi je tam nepouštěj. What the fuck? Ne, to je zatím. Já jdu lidi na záchod. Je. Jo. No ten kádičlo. Jo, já mám s ním jít. S váma určitě ne, Ne. protože nechcem. Jo, chcem. Točíš pudejko? Je jeho telefon, už je voda. Hej, Tibor! Podrž to. Podrž to. Davide? To řek. Že co kameruješ, buzere? Co jsi to řek? Vole. A to moc zena? Já to slyším moc dobře. Jo, tady jsou tady ty blbečci. Pičo. To jsem nečekal, okej. Neděláme. Taky mi ale. Nevíme. Aha, takhle by to bylo dobrý. To no. Hej, umíte.
Pozor, vole, chci zkusit dát gol. No tak dávej. Já ho nechci Počkej, vole. Trafkádu. Čekej ty pusíku. Můžeš. Dělej. Jestli mě zase dorážím. Já tam mě dorážím, takhle. Ne, teď ty vole. Potom netrefíš na druhý. Ty čka. To. Tu z debilního úhlu ještě. Pojď, pasu. Co vole? Pojď, dávej. Dávej mi pasy. To je, to musíš sám kebab. Bacha, jo? Hej, já ne, bacha s Hej, kilo, na dorážku. Bacha, jo? Dělej na dorážku, pojď. Dělej. Pojďte. Hrajme? Ne. Budu dorážet. Tak ne, vole. Hej, jdeme teda fotbal. Už ne to. Pojď, podorážím. Chceš mě zabít? Mám! Gol, ne. Vždycky já gol. Dáme fotbal na týmy. Na týmy. Jo, já, Káďa. Čísla! Káďa a David. Já vím, který. Co by tak, vole? Jo, protože já Vidíme video už.